králi, můj králi! Mám pro vás diplomatické novinky a zprávy. Povídej, povídej, rádče, co se děje? Ráčil jsem si uvšimnout tady na té obrazovičce, že už nemáme v nepřátelích třetí říši. Tam Führer, ano, co? Ne, no. Samozřejmě, tři říše jsem chtěl říct. Dámy a pánové, vítejte samozřejmě u dalšího dílu Let's Play na hru Bannerlord. No a ano, Ríša si toho všiml velice dobře. Nemáme tady už říši. Já ti řeknu proč. Protože já jsem hrál trošičku za kamerou asi tak 15,5 hodiny. A jako jednoduše máme tady prostě už jenom říši tak 5. Tak ty si je vyhladil totálně. No, byly tam tři. Bylo tam Western, byla tam South, myslím, a byla tam ještě nějaká další říše, to už nevím. Dobře, dobře. Jo, a to je každopádně jedno, ale jako když se podíváš na mapu, tak já jsem trošičku fakt jako hrál. Jakože fakt jsem hrál a... Dámy, pánové, v podstatě, když si tady vlezete na ten... Můžeš to přiblížit jenom? Díky. Když si tady vlezete na tu horu, na ten kopeček tady trošku vlevo a podíváte se doleva, doprava, dopředu, dolů, přesně tak. Všude je červená říše. Dámy a pánové, 100 mil tímto směrem je naše říše. 100 mil tímto směrem je naše říše taky. Ano, a 100 mil tímhle směrem je moře. Jo, perfektní. Každopádně, dámy a pánové, dneska bych chtěl začít takovou trošičku lahůdkou. Máme tady 112 looterů, které bych samozřejmě chtěl na začátku popravit, takže pojďme na to, nebudem to zdržovat. To je taková jednoučička pro tebe. Je to taková, jakože možná aj dvojhubička. Já mám teda 92% životu, jako nebudu kecat, ale samozřejmě máme naši věrnou kosu, která již skolila. Normálně by si zasloužila ta kosa nějaké jméno, protože. Ano. Chceš pojmenovat kosu? Chci pojmenovat kosu. Dobře, dámy a pánové, klasický otázka pro vás. V podstatě napište nám do komentářů tipy na pojmenování tady Lukasovi královi kosy. Přesně tak, přesně tak. Každopádně, možná jste si toho všimli, možná ne. Já jsem konečně pořídil nějakou přilbu s takovou korunou. Ty vole, to se a je to přilbička, která mě stála asi 100 litrů zase, takže jako docela paráda a jako muselo to být. Super, měl by si vzít možná asi štít, bych ti radil. Jako samozřejmě ty kameny nejsou úplně topový. Jako když dostaneš dlaživní koskou při prostě nějaký, jak bych to řekl, prostě když se někdo zbouří, víš, nějaká strana komunistická třeba, prostě jo, nevím, jo, proti jo, jo, jo. Tak není úplně dobrý jako ty cihly do hlavy, že jo, samozřejmě. Hele, tady tohle jsou looteři, mě to, víš co, oni by pro mě na ty kostky museli vydělat, jo. To je pravda, to je pravda. A jako kostky. Toto, dívej se na to, prostě to padá, to je úplně nádherné, prostě jak se na to jenom díváš a ti animáci, wow, trošičku se mi to tady seknulo. Pamatuji si, kámo, na začátku. Jak jsme s nima měli problém? Ne, jak jsi s nima měl problém, ale jak jsi měl problém s rychlostí té kosy. No, jak jsi pořád říkal, počkej, až to vylepšíme. Tak teď už jsme to vylepšili. No, teď už jsme to vylepšili a jako... Musím říct, samozřejmě tady tohle jsou samotní lootři, jo, ale prostě... I tak prostě s ostatníma zbraněma, jo. My jsme prostě specifikace na dřevcový zbraně, ale s těma to... Jednoručníma prostě to jde úplně taky pomalu. A vytáhni ještě tu kataničku do třetice jako, že bys... Kataničku do třetice. Tak jo, s tou jsme trošičku pomalí, nebudu kecat, ona je trošičku na handling taková jako nic moc. Uh-huh. Ale... Na handling? Ta... To je řazení jako? No, ovladatelnost. Ovladatelnost té zbraně. Jasný. Handling. Pěkně. Tak jo, napsánem se, švácnem ho přes záda. Tak nějak si no zahořežál, že jo? No přesně tak, já jsem vždycky, prostě musí se rozjet, ano. Jo, abys prostě mohl fušovat. Ta přeba vypadá fakt jako dobře, už vypadáme konečně jak King, že? Tady naši věrnou kosu. Ano. Chceme po vás, abyste nám napsali, jak se tahle kosa bude jmenovat, nějaký... Ukaž ještě jednou, ukaž jí. Skřetodrv, nebo jak tomu nadávali. Skřetodrv? Já nevím, něco takového. Tady tohle to bude třeba. Vymítač říše. Dobře, nebo něco takového. Píšte do komentářů, Lukinem, jdem dál. Kam Adolfova pomsta mě ještě napadla. Adolfova, ale já jsem nechtěl nic ze třetí říši. Ty jsi nechtěl nic ze třetí říši, vole, ale sám jsi to tam zandal na začátku, já takže jsem, no, tichučko. Každopádně, jo, taky jste si možná všimli, že mám už u sebe 300 lidí, 195 už můžu mít ve své skupině. Samozřejmě rádce prostě vyslal diplomatické dopisy do všech ostatních říší, no, a najmuli jsme prostě víc lidí. Já jsem to poslal. Jo, prostě teďka už jsme skoro trustworthy, jo, takže je to úplně perfektní, kam ty jdeš. Nech to. Oni se ode mě chtěli nemá oddělit. Já jsem to viděl. No a náplní dnešního dílu samozřejmě, dámy a pánové, je to, že bychom chtěli, tady jak vidíte, tady ty žluté vlaječky, jo, vidíte je. Ano, to tak jsou... oni tady mají samozřejmě nějaké hrady. Ano. Třeba Gorgoroth Castle, potom tady ten, no, přečti to. Oristocoris Castle. Přesně, to je on. Úplně to řekli jistě správně. Určitě.
Tak samozřejmě tady tyhle z ty hrady bychom dneska chtěli dobít, takže jo? Takže ty vlastně teďko než v podstatě jako i na Irák. Jako, čistě ze strategického hlediska, jako tady tyhle z ty si necháme nakonec. Jo. Možná, jako, děj se, my máme takovou táhlou štrůdlu, jo, a my bychom si potřebovali trošku posejfit záda, protože ano, teďka jsme napadení, nebo když bychom byli napadení ze třech směrů, tak to prostě není vůbec dobrý. Takhle, jo. Táhlá štrůdla je vždycky dobrá, hlavně táhlá, v posteli, ale samozřejmě štrůdla. Lepší je, když máte štrůdlu trošku širší. Já nevím, jak si to jako jedete s přítelkyní, každopádně to je teďka mi jedno. Jak si nadáváš svýmu ptákovi, vole, táhlá štrůdla, vole. Mi jako nějak úplně jedno. No, tak. Tak pojďme tak, dále, tak, pojďme. Tak, já tady... Iráčani už čekají, mají bomby ruce. Iráčani, no však samozřejmě. Lidičky, každopádně další věc, co se tady změnilo. To je hrozně. Co se změnilo? Máme tady leaderboard a Kalado od, nebo respektive, aby jsme byli nejlepší v aréně, nás od Kaladoga, jak se tomu řekne? Dělí jedna cena, aby jsme byli prostě stejně dobří jako znamená, on. Znamená, že ty musíš vyhrát jeden turnament. Takže pojďme ještě na začátek si dát tady jeden turnament, máme tady nějaké rukavice, to je mi úplně jedno, já tam vždycky sásku vždycky lupnu. A na začátku samozřejmě lidičky, oni mi dali jakože prostě kopí, jo, takže to asi jako neměli dělat. Tak neměli to dělat, ani už se zatím netrefil. No, netrefil jsem se, oni to za mě sejmou tady dělensti. Já nejsem zvyklý na tady tento pohyb, protože ono. Jak máš přece jenom tu píku, to já vím, nebo že respektive... Zvykne na píchací pohyb, když tam máš vole sekací, tak to je jasný, vole, ne? Ano. Tak, znova mi dali koníka. Au. Tak, jau. Tak, sakra, znova. Lidi vůbec nervou, pozbuď tady, je, tady máme nějakého... Dobrý, co? Hoši, to bylo dobré, čumíte, co? Hoďím to do ksichtu, třeba se jeden rozbaně. Nejde to. Hoši, vy ho tady úplně rubete. Počkej, ten to není náš? Není. Ale vypadal, veď? Vypadal. Jestli to nebude ošer. Každopádně lidičky, ne, tady není. Tady nějaký losis. Losos, to je losos. Losis the bull. To je losos. Ale to je nějakého lososa. Ježišmarja, no tak to... Tak pojstřílej. To je oštěp. Aha, to je oštěp, aha, sorry. No, musí se nadmířit pěkně, kámo, pěkně. To je velký špatný, kámo. Lukas, vole, dámy a pane, zabije toho svýho. Pěkně jsi mu trefil levý stehno. Znova levý stehno, možná opasek. Ježišmarja, no, kámo, wow. Losos je dole, dámy a pánové. Tak. Perfektní. Takhle, on by ti chtěl jenom říct, já mu rozumím. Řekni mi. Male si trefil do hlavy, kriplu. já jsem to kontroloval, to bylo... Dobře, a vrať mu to teďko, jo? Hele, víš jak to říkal... Kdo? Achilles. Takhle nebij ho jenom z jedné strany, ty diváci si budou myslet, že jsi trapnej, vole. No, krásně. No jo. To je náš král, že jo? To je král! Já jsem mu dal, kámo, facku. Víš jak to říkal Achilles? Ne. Štít mě o slávu nepřipraví. Proto jsem si teďka udělal štít, chápeš? Tak to jo, to má hlubokou myšlenku, dámy a pánové. Má to samozřejmě hlubokou myšlenku, ty vado. Tak co, turnament v Jarmalis je náš, pojďme se podívat na tu statistiku. Chci se podívat na leaderboardíček. A teďka prej jsme teďka lepší než Kaladok, asi po tom posledním vítězství, nevím. Každopádně ještě se můžeme stavit v Ortizie, jestli tam bude turnaj. Pojďme do Ortizie, protože Lukas potřebuje náskok jednou turnaj. Tak. Každopádně asi bychom měli zavolat nějaké lidi, pořád tady máme konspirace. Zavoláme tady svoje lidi. To jsou jako konspirační teorie, jestli je UFO? Ano, přesně tak, to je Area 51, co tam žije, kdo tam žije. No to bude v tom Iráku, dole. Přesně tak. Nevadská pouš v Iráku. Tak, dostali jsme zase další nějaký quest na zastavení konspirace, já tady tohle to nechápu. Kámo, mně se tady tohle mise resetuje a obnovuje pořád dokola. Jo. Takhle to je ostuda, jakože to nedokáže splnit, prostě no, ty je Lukas. Tady pane Brotherhood, ukaž to, tebe bych chtěl. Brotherhooda? Zeptáme se ho, OK, 400 denárů za to, že bude náš ten. No co se to děje, co to je? Jo. Vzali jsme ho jako mercenary. Už to vidím. Mercenary je nájemce teda? Ano, mercenary je žoldák. Žoldák, jasně. V podstatě, chápu. Tak zeptáme nájemný se tohoto. Žoldák. Tak. Amaldulf. Tento nechce. Ano, taky měl debilní jméno, já bych ho nebral ani. Ale jako, ukaž to, kolik má lidi. Kolik má u sebe lidi, já se tady chci podívat, klany. Tak tohoto, 4 lidi, ty vole, to je dobrý. Tak, jdeme sem, tady není turnaj, takže se nedá nic dělat. Dobré, jdeme dál. Stejně potřebujeme jít na jich. Jdeme prvně sem, tady máme střed. Počkej, srovnej tu mapu, tak jak jsme ji měli vždycky. Tak, tady máme náš Galant. Jdeme na východ, sorry. Tam už ho hustloustli úplně maximálně. Jdeme sem do toho... Oristo Korakásu. Tak, akorát počkáme na naše kumpány. K-
kompanie. Já si ještě zavolám, tady ty ostatní. Ano, já vím, že tak jako trošičku skáču jak nomé skákačák. Pošli holuby. Tak, tady tohoto nebudeme brát, ten je moc daleko. 3 dny úplně v prdeli. No a lidičky, pojďme tady vyhlásit válku tady těmto, jo. Ty nemáš ještě vyhlášení. Zatím ji nemám. Dámy a pánové, bude mu to okamžiku, kdy se sepíše ten pergamen. Přesně tak, já očekávám, protože jsem viděl tady ty z té žluté říše, jak mi tady cestují po mojem. Mm-hmm. Jo, tak očekávám samozřejmě, že fakt jako se jim nebudu líbit. A přijde nějaký protiútok. Dobře, a my budeme muset lítat po naší... Mapičce, ano, přesně tak. Mapičce. Tak, máme tady nějaké rozdělení bodů na stewarda, což je něco jako guvernér a tady tyhle ty... Tyhle steward, kámo. Steward, ten je... Takže tady vesnice rostou dvojitou hodnotou, věřím ti naprosto. Vůbec nevím, co jsem říkal. Nevím. Že steward je v letadle, kámo. Takže ty budeš moct jako lítat prostě. Linka Praha, východ. Dámy a pánové. Dejte nám palec, vole, nebo já se z toho synka tady poseru. Každopádně, máme tady na výběr dvě věci. Jednak jsou nějaké válečné zásoby, které vlastně zmenšujou v podstatě jídlo, vlastně, které sníme. Tak. Mělo by to takhle tak být. Dobře, a tohle, že vesnice porostou dvojnásobnou hodnotou, takže já bych si dal definitivně počkej, toto. Počkej, porostou, anebo tam budou jako mít růst jakože toho obilí? Porostou prostě hodnota toho pozemků, takže tak já bych dal definitivně toto, to se a rozhodně Luka oplatí. Luka se stal teďko velkým, těžkým prostě, dobrým chlapem. Velkým, těžkým, kámo, to znělo divně. Každopádně Aseraj má pořád 14 000 cíly, my máme tentokrát 12 000. No, vylepšil jsi to od minule, měl jsi 6, co si pamatuju. A pořád je docela rozhodně pozitivní, že Aseraj má 1, 2, 3, 4 nepřátelé plus... Mně, teďka, vy, poprosíme, vyhlásíme. Super, Typhoon je fajn, protože je s náma. Typhoon je, ano, ale teďka je proti nám, protože nechce válku. Aha, já se zruším, sorry. Je to debil. Kolik tady máme vojáků tady na té pevnosti, ukáž? 385. Ten okay. Typhoon, víš co, já vím, že ten Typhoon, víme. My jsme se s ním bavili, jakože v podstatě. Já jsem se s ním bavil. Bavil se s ním, ano. Jo? Ty na to nemáš čas, tady to nemám. Tak, už nám tady jde jako a já jsem se s ním bavil, on říkal, že prostě chce, už si založit rodinu, prostě chce tady svůj pozemek v tom svým hradě, co jsi mu dal, nebo v těch 6 hradech, co jsi mu dal, tak chce prostě bydlet a takhle to je. Pěkně. No jako samozřejmě to takové pohodlí tady u mě nebude, jo, takže. Až dobijem celou mapu, že jo? Až dobijem celou mapu, tak to se jako nedá nic dělat. Každopádně útočí nám tady na kopu vesniček. A nevidím to, jo, tak, už nám tady jdou. No, dobře, to... Dámy a pánové, v podstatě to takhle vypadá, jako když naloudujete M60. Jako, ano. No, katapulty jsou tak nějak postavené, já zahaju tady triple time a pojďme tady rozbít tady ty hradby. Oni tady mají na nich samozřejmě katapulty, ale mají jenom jedničkové hradby, takže což by pro nás neměl být problém. To je v podstatě jako zítka do pasu. V podstatě. To je jako, ano, zítka do pasu, nebo respektive od pasu nahoru. To neříkáme. Vatak níraho. Máme proti nám samozřejmě 361 vojáků, což nebude úplně problém. Jo, to jako dívej se, já tam nalítnu úplně o 106. Jo, škoda, že ta hra není tak optimalizovaná, že bychom tady fakt mohli zahájit těch 1000 vojáků. To by bylo velká prdel. Kolik máš teďka u sebe tak? Teďka celkově mám u sebe. Ne, jako teďka v té hře, než se ti načnou ty další. Teďka u sebe mám 386 a on má 219. Jo, jasně. Takže jako tak, no. Okay. Tady je dírak do prdele, to jsme asi udělali my, bych řekl. No tak, a Lukas těma katapultíkama, ale pěkně to kryjete. Držej. Přeskoče svým koněm normálně. Nemůžu. Nejde to? Já to tady prorazím, ty vano, neboj se nic. Vůbec po tobě nešli, ty. Wow. Tak, dobrý večer. Dám bych si pivo, pro třeba nevýhodě. Ale tady jsou v nevýhodě, naši. Pěkně jsem to vysvětlil, a teďka jsou ve výhodě. Teďka už jako tady vypadá to, že tady náš bratr ve zbroji, tak jako asi umře, ale jo, už mu tady pomohli. Ty mě tady rubeš, kámo. Víš, kdo já tady jsem, ty vole? Ne, tak víš co, on si myslí, že je tvrdý, páč mu potrdal jeho meč, vole, po dědovi, jako takže. Jo, takhle. No, na těch schodech to není zrovna dvakrát dobrý, ale jako asi jsme vyhráli. Kolik by to zabralo? Půl minuty? Já ti to řeknu přesně. Minutu.
56 sekund celý 2. Pěkně. Vojáci, vidíte to? To je počtář, ty vole. Ano. Ok, to si zase tam. Já jsem dobrý rád. Je to perfektní, že? Jsem dobrý rád. Jseš dobrý rád. Tady jsme měli mimochodem jednotku právě toho borce se styku najmu, toho no, Brotherhooda. No ne asi, ne asi. On je nějaký Brotherhood. Nějaký večíř, víš co. Přesně tak. No jako ztráty máme 7 a 4 zraněný, takže jasně. Jako myslím si, že oproti... To je v podstatě jako když Babiš dá bezdomovci 5000 v oku a řekne mu, že menší nemá, takže... Ty jsi někdy viděl takovouhle blbost? Fakt bezprdel, to udělal. Jo. On to dělal něco jako kampaň. Fakt ve videu, video jsem viděl, kdy šel a on mu řekl, nemáte něco k jídlu. Hochu, nevím proč, ale teďka jsem si vzpomněl, nevím proč, ale kámo, víš jak se jmenuje syn, víš jak se jmenuje syn týpka od Tesly? Nevím. Elona Muska? Ne, nevím. On mu dal nějaké C3PO, vole, název, nebo něco takového. Jakože fakt jeho jako živej normálně XX něco, tady vám dám fotku, jak se ten týpek jmenuje. Uh-huh. Ale hochu, normálně ten týpek se jmenuje nějak název, vole, XC4 na druhou, vole, a takové, vole. Pěkně, dámy a pánové, mě by jenom zajímaly ty naše myšlenkové pochody, v podstatě jsme se dostali od od bitevního středověku přes Babiše a jeho 5000 až v podstatě k Elon Musk? Elon Musk, jo. Kámo, no, ale ne, to jsi mi připomněl těma bohatýma lidima, jo. Ale prostě nedokážeš si představit. Že prostě někoho pojmenuješ, vole. Tož, víš co, ale ve škole, jak jsi říkal, že jmenuje kurva? Já nevím, jak C3PO, ale něj bude volat, hej, C3PO, 6-0 na druhou 2. Ne, asi, ale jo, to je nějaká odmocnina z 16, nebo já nevím, něco takového. Jo, jako, prostě, hele, bohatý lidi neví, co mají dělat s penězma, kdyby nám je radši poslali, bylo by to lepší samozřejmě. Pěkně, vole, pěkně. Tak, no, Lukine, co dál? Já tady samozřejmě sázím nějakou armádičku. Kámo, brush? Vacker, vole. Bushwalker? No. Braš. Bruč. Vacker. Jo, pánové, toto je Brushwalker, vole, to je takzvaný... To není Walker, to je Vacker, vole. Takzvaný hřebenový, vole, přepadávač. Hochu, jako, vole, to je hodně Dej dobrý. Dej se hřeben. Tak, kolik tam máme? 55 lidí, to je pořád málo. Dáme tam tady Imperial Infantrymeny, tak 86 už by to mohlo udržet nějakou chvíli. 80! Tak, oni nám tady udrží na vesničku takhle drze před ksichtem, jo. Ano, tak, přesně tak. Tak to vůbec. Pojďme tak. To vyřešit. Tak. Hrad je můj, samozřejmě, hrad že jo. Hrad je můj, Ospir máš, vole, smůlu. Ospir, ten má minus 91, tomu bych nedal ani, ty vado. Ani tady... fusekli, vole. Vůbec, spocenou, po celém týdně, kurva. Pěkně. Tak jo, hele, lidičky, máme nějakých 1000 vojáků, jdeme útočit na další, tady Abramovič. Adram. To je Adramovič. Mně se líbí, že jako si to hned tak to jako rozmyslel. Abramovič, to je Adramovič. To nevadí. Tady jsou kožárny všude, tak nabereme kůži. Já jsem začal skupovat majetky, jo. Kamo, no tak. A co potom tak. Budeš obchodovat s tím, nebo? Určitě. Takhle, určitě. On ti ujel, proč ti ujel? On mi ujel, protože já jako musím tahat jako 1000 lidí, chápeš to? Ty jsi říkal, že máš hrozně moc mesků. Hrozně moc, nevím kolik je hrozně moc jako. Hrozně. No 300 mesků jenom. No tak co, jako, vole, vole je... tak oni nemají, vole, zase jako 3 kvalty, vole, jo, oni mají jenom jeden, vole. Jezdí a tyhle na slámu, tak, kámo. Tady je prostě já už pasíč, kámo, vypadni. Tady je pasíč, jenom že on tě obejde, vole, určitě. Ne. Nebo obejde. A... Nazdár, no hele. Jo, to je tlama, ty vole, podívej se na tu jizvu po tím okem. Chtěl jsem se na něco zeptat, kdo jsi ty? Dobrý, je to Vázal, zjdeme se ho zeptat na jeho lojalitu. Kámo, kolik mu je let, nemůžeš brát do týmu starý lidi, to už se nenosí dneska, vole. Ale ten to vypadá tvrdě, ten vypadá... Tak kdyby si, vole, borec ze Sparty, vole, Praha, vole, řekám, no, teď koupím, vole, kolera, kámo, tomu je 90, tak... No to nejde, vole, já tomu nerozumím, ale asi jo. Jako 90letý pán by asi neměl hrát fotbal, jako jo. To jako asi není nic moc, každopádně lidičky, tady ten salam aleikum, tak se k nám přidal. A no, to je super, už máme druhýho odbouchávače, ty vole, to je v prdeli tohle. Hele, nech toho kurva, vole, jdeme útočit na Gorgoroth a můj potom tady máme... Můj králi, se neschodujem v tom, co jako chcem, vole. Já ti na to seru, vole, na nějaký schodování, vole, ty vole, jsi retard. Ty jsi kurva diktátor teda v tom případě trošku, ne, ty vole. Ty jsi trošku hodně velký diktátor, ty vole. Jo, lehce, vole. Si vůbec neřídí, co mu řekne vláda, ty vole, rozhodne si sám, kámo. Já jsem král, kámo, já tady mám nejvyšší slovo, nejvyšší, vole, všecko. Ale alež by ta druhá taky nemá nejvyšší slovo. No, tak, vole, mě to nezajímá, ale já nějaká Alžběta, vole, já jsem Lukas, vole. Hele, zautočili nám na Vorstum, no tak, kámo, tak tam, jestli se dostanem, vole, tak... Dáme, pánové, Vorstum, nesmí padnout. Nesmí padnout.
Tak to nevím úplně. Lidičky, já bych tady toho Fafena. To je nové. Kam jestli si stínul ten postrum, tak si vyser na Fafena. Ne, já ho chci přidat k naší armádě, už máme 12 lidí, vidíš to? Já to vidím. Vidím, ale za jakou cenu prostě. Zase ho tady chytne za do pastičky. Za jakou cenu, vole, máme dva arabáše v týmu a nevíš, kdy to bouchne. Tak přijde třetí, dívej, ten to je schovaný. No, kam... Hele, zeptáme se ho na, pojďme. Critical success, lidičky, my tady nabereme úplně všecky, vole, já vám říkám, že tady ten... Ne, kámo, ne, škoda. Pojď, musíme ho nabrat, Fafena. Ne, kámo, no, se ne... neměl se zbavit prostě o tom. Tak, teďka to musí být. Výborně, přesvědčili jsme ho. Mm. Tak, a teďka je otázka, kolik za to bude chtět. Tak se pojďme podívat. Nic. Perfektní. Oni jsou tady ti, to jsou docela věrní, tady ti araváši. Jsou tak, no ne, že věrní, oni jsou takový blbý, bych řekl, v podstatě, jako že ti neřeknou o nějaký peníz, víš, jako. Hele, chce se mít na ten Warstum, oni to tady má obešli přes ty to tady to jasný, no. Sráče. Tož musíš tam jít, Lukedy, jak ti to zaberou. To je pravda, musíš ale bránit zase, já jdu útočit na Charas. Dámy a pánové, Warstum teďkon k Lukasovi padne. Možná padne. Do zeď. Tak, hele, já si tady vemu tady toho Fafena, jo, to je nějaké, když jsem říkal Hafen nebo něco takového. Hafen ti to přijde? Tak, počkej, aha, tak Gorgoroth už někdo zabral od nás. teďka, kámo, jsme se o něm bavili, vole, a jako teďka to tam bliklo, jako, hoši. A tak bychom rozdělili asi možná, ne? 13 vojáků. Ok, měl bys rozdělit asi, ne? Měli bychom rozdělit. Komu co, jako... To tady není? Zatím ne, asi si to někdo zabral. Možná to někomu patřilo tady z těch týpků, víš? Hafenovi nebo tak, někomu. Tak, hoď si do skvadry zase. Jo, oni zase rozutekli se. Jo, vidím, dobrý. Tak, vememe si je všechny. No, tady bysme, tady v Ortizi se pojďme podívat na ten poslední turnaj, jestli se tam teďka nekoná. Ano, proč by ne? Tak, tady poprodáváme tyhle. Tak, a máme tady turnament, ukáž, jak je na tom. Jo, dobrý, jo, takže ano. Teďka budeme o jedno políčko lepší, ano. než Kalar. Ano, i ty te v Ortizi s kým. Dámy a pánové, my tady skáčeme jak totální idioti, já to chápu vůbec úplně. Vůbec kámo, je to svůj našlápnutý, jel hovado. Tak, Lukals zabil Lukanda. Hej, neházej po mně, Edvine. Edvan Red, to bude asi ten náš fířek, ten malý, pěkně. Pěkný, říkal jsi něco o tom, že neumím s tím kopím. Říkal, na začátku. Na začátku mi to moc nešlo, že? Kurňa, už jsem si myslel... Ale on na tebe řve jak medvěd. Já, u tebe Milošu, kurňa, ty nebí mě. Já mám takový pocit, že on se za chvíli pobleje, protože se přežral asi 6 knedlíků cibulkou. No pak když řve jako vado. Hoši, nehádejte se, po jednom, jo? Tak, chvilku, ale tomu to dáváme hrozně malý damage, on má hrozně dobrou helmu. Samozřejmě, tak ho trefí do nohy, vole, nebo já nevím, ne? Mám ho trefit do nohy? No jasně, tak když má helmu, tak... On se ale kryje nohy. To je pohodě, to pořešíš. No pánové, trošku se nám to prodlouží, já vám zatím budu vyprávět takový krásný příběh. Ale jednou jeden Lukas král, hovna. A v podstatě se za 2,5 roku dokázal probít až do toho, že má půlku celý mapy. To je Lukas. Jsme rádi, že jste u toho byli s námi. A mám takový pocit, že ti volá nějaký pán. Ano, volá mi nějaký pán a vůbec mě to teďka jako nezajímá. Asi poslal holuba, takže ty si toho holuba sežral a fakt si se nedozvíš, co chtěl, že jo. Uchu, mě tady ty boje tak nebaví. Já vím, že ne, ale víš co, děláš to proto, aby si udělal náskok na turnament a Kaladok... Jo, vidí, určitě, však samozřejmě Kaladok teďka prostě padne v mojí slávě, jo, takže... Přesně tak. Upadne do zapomnění. Přesně tak. Takhle, není úplně férový pro ty lidi, aby se rumploval na zdi, jako jo. Že jako tíhle ti to neuvidí? No, oku, ale tak nebavíš mě. Tak, Miloš je dole a tady a máme poslední... ještě nějakého katrapacha, tak pojďme. Já bych chtěl hrozně tady ty fighty, kdyby byly třeba, že si mohl vybrat koně nebo něco. Jo, že by to bylo zajímavější. V podstatě takový nějaký styl jako bylo v Assassin's Creed, že jo? No, jasně. Jak tam byly i ty pastičky a tady to všechno, nejasně. To by mohlo být. Tak, tento je zabalený kámo až po hlavu. Kámo vypadá. Ten určitě je pořád jako proti koroně. No on je hrozně hnusnej, víš. On je od narození takový jako v podstatě... Obluďák? No, ošklivé káčátku. Obludy nebereme? Obludy ne. Nebereme. Ne. Dobře. On má zmutovaný ksicht, pokud uši mě. Pěkně, vole. Já jsem zvědavý, jestli nahoře obrání samozřejmě ten Warstum, nebo jak se to jmenuje. Tak, ten už je konečně dole. Tak a teďka lidičky jsme nejlepší v aréně. Nejlepší z nejlepších. Samozřejmě jsme bohové arény, jsme takový trošku Spartacus, jo, kdybychom to měli přirovnat. Ano. A jo, pojďme se podívat, jestli tady nemají něco na koupi.
jestli tam nemají něco na koupy. A potom už jdeme i hned útočit na samozřejmě naši... Charas. Ne, pánové, my doufáme hlavně, že vás to baví, že jo? Mně už se tady ty čísla za chvilku nevejdou. Tak oni možná, já takhle, až to bude to, tak já přemaluji jedničku na monitor, jo? Ne, na můj monitor se nebude malovat, blbečku. Tak, ukaž to, už to padlo na vrchu. Už to padlo. Nevadí. Jaký je to pocit, když jdeš prostě za sebou máš 1400 vojáků? Velice dobrý. Takový jako uspokojivý, že prostě nemusíš se bát, že když tě přepadne aj třeba 5000, tak prostě víš, že to můžeš porazit. Ale... Takovýhle je to pocit, dám. Ano, přesně tak. Tak, my jdeme samozřejmě sem do toho Charasu, já jsem zvědavý, kolik tady bude lidí a tentokrát už budeme mít celý tady ten spodek. Se chci zeptat, ten Charas jednou byl náš, nebo nebyl? Mám pocit, že jo, ne? Mám pocit, že Charas nebyl náš, oni to akorát prostě pořád si přendávali z ručky do ručky. Jo takhle, oni se podávali jako dveře od klíva. Přesně tak. A nebo barový dveře samozřejmě. Mm-hmm. Což mi připomíná, pokud jste neviděli díl ve Forestu, běžte se na něj podívat. Přesně, máme tam barový dveře. Určitě, běžte. šum. Co tady dělá 160 lidí, ty vole? To je jako urážka proti 221 lidí, hochu. To jako úplně nevím, no. Takhle, Luke, musí si ujasnit jednu věc, že... Ten tábor. Ty vlastně už ani nebojuješ za dobro, protože ty seš takový jako Skurdhaj v podstatě. Skurdhaj? A... Já zničím všechno, kam přijdu? Právě. Jo? Mm-hmm. To není o tebe. Železný pas. To mi připomínáš. Uchu, ale dívej se, jak se to staví třeba jako rychle, nevím, jestli jsi z toho všiml. Všimnul jsem si. Ale staví se to těch 15 lidech jako hodně rychle. Všimnul jsem si, každopádně by ses měl asi nechat obarvit prostě fous na bílo a vlastně taky, aby jsi byl takový jako Saruman. Já samozřejmě nevím, co ti na to mám říct, protože jako, když ti někdo řekne, že by si měl nechat obarvit vlasy na bílo, aby se, vole, vypadal jak Saruman. A takový pocit dám, já pár, na konci dílu dostanu takovou pecku, jestli se toho posilu, ale mě to za to stojí, jo. Ano, určitě. Ochu, pojďme, já už chci dobývat, tady tohle to by mohlo mít, tady jsou aj lodičky, vidíš ty lodičky? Ano. Tak musíme mít lodičky. To jsou rybářské lodě. Kdybys tady mohl plavit se loděma, tak to by bylo mega epické. Tak to by si chtěl docela moc, ale nevadí. Tak jako samozřejmě chtěl, no toto ale... Toto není Age of Empires, vole. Toto není. Ani civilizace. Ani Total War? Ne. Počkej, Edvene, kurva, kam jdeš? Já tě jsem tě viděl. Ty jsi odešel. Proč tady nejsi? Počkej, Edwin? No, Edwin the Red, to je ten na tom... On ti možná za chvilku bude i ten Brotherhood, protože toho si najímal taky nějak, co si pomoci. Jo, on je to. On je... Ten Edwin, tak to je ten trpaslík na tom Oslovi. Já vím. Tady nám cestu ještě Severani. Je prdele, jak si už povídáme, ani nekontroluješ prostě. Vůbec, jako ono není potřeba, já jsem tě viděl, ty jsi odešel zase. Já jsem to říkal. To je zase Edwin, on má prostě asi, nevím. No on, kámo, my jsme se bavili včera a on říkal, že chytil suchotiny a musíš vždycky chodit srát se za každou chvíli. Tak on vždycky odběhne do lesíčka ke stromu a potom si utře prdel, asi nevím, bylo puchem. Ah, huj bože, vole. Ať se zpátky za to. Ano, myslím si, že to je ten důvod, jako Edwin jako prostě má problémy. Se sebou samozřejmě. Právě. Já hochu Edwine, ale už mě nebavíš, vole. Ještě jednou a vole, už mě nebavíš. A prostě se posedeš, protože tady budeš muset být, jo. Edwine, kurva, já jsem ti rozkázal, ať jsi za mnou. Tak, 22 tisíc, pořád se mi tady tam mise prostě resetuje, to už mimochodem bylo 20 dní. Neříkej to už je trapný, vole, jako. Jo, že? Tak, tak pojďme. Tak už to bude, ale pánové. 20 tisíc, mě sere Edwin prostě... Edwin už má někdy kaloty kvůli vám, do prdele, no, Ospir, vole, šel pryč, no. Ospir už utečel, už to taky nebaví. No ten už taky chytil ty suchotiny, že jo, ty už to máš promořený, vole, celým tím. Kámo, ani neříkej suchotiny, vole, kdyby tady přidali nemoci, vole, tak tady asi, nevím, my tady jíme prasata, vole, všechny ještě od toho. Ano, ne. Od Bahana, ano, to není dobrý. Ano. Tak, stihnem to dobít, než nám zničí ty katapulty. A stihnem to dobít, než Edwin se bude zase vysrat. Dozvíte se za chvíli. Tak, už máme jednu tady, já už to máme zničený. Jdeme, útok! A Edwine, nejdál ode mě, jo, smrdí ti katě. Pěkně, vole, pěkně. Co to je na čítadlu, jo? To bude velký hrad. Dámy a pánové, jdeme útočit. Ty vole, to je hodně velký hrad, to mi připomíná Assassina. Připomíná? No jasně, že jo. Tak, duchu 30 frameů tady máme. Kde je ta trhlina? Tady. Jedeš, jo. Jedeš na steč? Jedu na steč. Steč, jedu já na... Wow! Pěkně. Dámy a pánové, jestli jste někdy viděli Šebrdleho, jak hodil trojičkok, tak to byl v podstatě Lukas teďko, jo? Roman Berle. Roman bez Berle. Už vy máte ale hustý štít. Ale i tak vás prosím potřebuji.
Mohl bys si to od nich vzít, tyhle, nebyl by špatný, ale zase na druhou stranu ty potřebuješ tu mega popelnici, aby si skryl prostě i samozřejmě svoje třísla, protože dámy a pánové, Lukas potřebuje plodit děti. Ochu, tady se s tou kosou jak si nevlézám. Já vím, že, vem si katanku. Tak nechci nic říkat, máš šíp asi v levém prsu. To nevadí. Já vím, že ne, tobě nevadí nic, to je dobře. Jinak dámy a pánové, taky jsme si všimli, samozřejmě v komentářů někdo si tam psal o to, že vlastně si máme dát mod toho zrychleného dospívání těch dětí, což by vůbec nebylo úplně špatný, kdybys to našel. A možná by si už konečně mohl taky natočit to video s tím, jak samozřejmě se tam ty mody dávají, že jo? To bych mohl, že? Protože jestli to tam nedáš, tak tvoje ty vole, jak se tady spavli, co? Au. Už dej. Jestli to tam nedáš, tak samozřejmě tvoje dcera se asi brzo dočká spíš tvojí smrti ve dvou letech. A než... než oslavných narození. Pravda, pravda. Každopádně, lidičky, příští video, tak by jsem natočil s těma modama, tak jak se to dělá. Ať už to máme za sebou, ať už víte, jak se to dělá. Takhle, viděl jsi toho borce, jak utíkal? Viděl. Ten měl taky nasráno. Ten měl taky nasráno, ale ze mě, samozřejmě. Mm-hmm. Oku, jako tohle to bylo 200 lidí. To bylo 200 lidí. Ne, nepřijde, kde je těch posledních 37? A oni jsou ve sklepení. Ne, no, já se dívám. Jo, oni jdou tady přes dvířky. Mm-hmm. Máme 27 frameů a přibývá nám tam jenom zelený bar. Jo. Tak 13, 12, 11, 9, 8, 7. Ty odpočítáváš nový rok? Odpočítávám. 4, 3, 2, 1. Vypiňuji, rana zdar. Pojď skoč na to, hoď si back s tím, vole. Mám si hodit back? Ano, na závěr dílu, dámy a pánové, my vám brutálně moc děkujeme za tady to zhlídnutí celého videa až do konce samozřejmě. Přesně tak, bylo to naboostované jako svině a máme samozřejmě už před sebou jenom tři říše. Ano, tři říše, čtvrtá znamená. Dobře, teďko jsme se poradili tady spolu, jsou to tři říše. Kecám, možná ne, já nevím. Dámy a pánové, jsou to čtyři říše, říkal jsem to správně, nebudem se o to, a možná je to pět říší, dámy a pánové, takže si mějte krásně. Mějte se krásně, zatím čau, ahoj.